nemusím místním ústupickým fanouškům nijak dlouze představovat, protože Václav Pech a jeho spolujezdec Petr Uhel vyhráli v Ústobečích už několikrát a už v roce 2002 byli poprvé mistři České republiky. Tady tento primát se jim podařilo několikrát zopakovat. Letos jsou zatím v průběžné tabulce šampionátu na třetím místě. Takže můžete pozdravit při odjezdu ze startovní rampy k první rychlostní zkoušce favorizovanou posádku Václav Pech a Petr Uhel.
Přátelé, pojďme, přivítáme tady další posádku. Absolutním pořadí na 10. místě se umístila posádka se startem číslem 3. Václav Pech a Petr Uhel a jejich vůz Ford Fiesta R5. Pánové, pojďte i vy k nám. Takže Václav Pech s Petrem Uhlem absolvovali sobeckou rally.
Tak Václave, výsledek určitě asi není úplně podle představ. Byly tam dva neúplně příjemné okamžiky. Jeden včera večer v pátek a jeden dneska na té sedmerychlostní zkoušce. Co se stalo? Mysleli jsme si, že ještě zkusíme zabojovat o třetí místo, ale prostě přemíře snadili jsem tam přelít nějaký beton a prorazili jsme pneumatiku, museli jsme jich vyměnit. Takže nic moc dneska, ale jsme rádi, že jsme dojeli do cíle a vidíme vás tady všechny. Takže Václav Pech, Petr Uhel, Hustopečích absolutně desátí. Thank you.